Stalo se před 100 lety na ostrově Raimangalu v ústí řeky Gangy. Daleko úděsněji než řev divoké zvěře tu zněl zvuk Ramsingy. Byl to signál škrtičů, tajemné krvežíznivé sekty, která zabíjela uškrcením. V chatrči na kraji džungle žil slavný lovec Tremal Nayik s věrným tygrem Darmou a 2 muži. Jednoho dne se jeden z nich vrátil domů zbitý a zraněný. Když se svým společníkem stopovali v džungli zvěř, kdo si je přepadl? Utéci se podařilo jen jemu. Tremal Nayik pochopil, co to znamená. Škrtiči. S neodlučitelným přítelem Kamamurim se vydali hledat kamaráda. Našli ho umčeného. Jeho mrtvé tělo bylo přivázáno ke kůlu u obrovského stromu svatého Paliána škrtičů. Tento staletý strom byl tajným vchodem do podzemní říše krvežíznivé sekty. Tak Tremal Nayik objevil skrytý svět škrtičů. Zjevilo se mu ale ještě jedno tajemství. Krásná bílá dívka byla jejich vězněm a byla nucena sloužit jako velekněžka strašné bohyni Kálí. Tremal Nayik zahořel láskou k této dívce. Neváhl ani okamžik a přes hrozící nebezpečí se rozhodl ji zachránit. Všemu tajemství a nebezpečí se rozhodl čelit sám. Nevzal sebou ani věrného Kamamuru. Přišel jsem ti odtud odvést. O to se nepokoušej. Zabili by tě. Odejdi, prosím, pryč. Bez tebe neodejdu. Nevíš, co říkáš. Toto je chrám Kálí. Pro tebe je to vězení. Jsem její kněžka. Nejsi jedna z nich. Máš bílou pleť? Unesli mě jako malé dítě. Kálí potřebovala panu. Suyodana mě sem odvlekl. Vyrostla jsem tady. Kolem dokola jen smrt a hrůza. Nepůjde to, ne. Tremal Nayiku, já nemohu. Já nemohu. Suyodana, krutý náčelník škrtičů, je pozoroval. Chopte se ho! Na kolena. Hoďte ho ven do džungle divoké zvěři. Těžce zraněného Tremal Nayika našel Kamamuri a odnesl ho zpátky do chatrče, kde ho vyléčil. Znesvětitel chrámu přežil. Neúprosný zákon škrtičů v takovém případě vyžaduje, aby svatá panna zemřela. Byla zaživa upálena před znesvěcenou sochou bohyně krve a smrti. Když už se schylovalo k úděsnému obřadu, Tremal Nayik a jeho muži vnikli do chrámu, aby zachránili ubohou dívku. Ale nebylo to nic platné. Tremal Nayik se opět ocitl v rukou krutého Suyodany. Já oceňuji odvahu i u nepřítele. Zvláště, když se stane mým přítelem. Přítelem? Řekněme tedy spojencem. V čem spojencem? Božská Kálí ti nabízí možnost, jak si zachránit život. Cizinec, který nebere ohled na moc škrtičů, se odvážil ji urazit. Strestat ho může jen velmi odvážný muž. Chceš, abych se stal vrahem? Její život za jeho život. To neudělám. Uděláš. Byla by škoda ji zabít. Ty si to nemyslíš? Když můj návrh přijmeš, bude moci s tebou živá odejít. Co bude s Abdulem a Kamamurim? Nikdo jim neublíží. Zůstanou zde jako rukojmí, až vykonáš svůj úkol, budou propuštěni.
Co je to za muže ten cizinec? Důstojník kapitán McPherson. Je velitelem posádky v Bambapuru. Tremal Naik v přestrojení zaposlan přijel do hlavního stanu britské posádky. Suyodánovi slíbil, že mu přivede kapitána McPhersona živého. V noci se podařilo Tremal Naikovi dostat do důstojnického stanu. Ale anglické stráže byly v pohotovosti a Tremal Naika zajali. Donutili ho, aby vyzradil místo, kde jsou škrtiči. Kapitán se zajímal jen o jedinou věc. Je u nich bílá žena. Pověz. Slyšel jsem o tom. Ano. Viděl jsi? Ano, viděl jsem ji. Je to pana bohyně Kálí. Ada. Ada! Jak dlouho by trvala cesta k ním? Při dobrém počasí, 2 dny. Dobře. Připravte loď, muže, potraviny, vodu, munici. Za 2 dny budeme v Rajmangálu. Kapitán si přál, aby jeho loď měla křídla. Zajatec, kterého vzal sebou jako průvodce a rukojmí, mu řekl jen jedno jméno. Jediné jméno, na které stále myslel Ada. Jméno jeho dcery, kterou před lety unesli škrtiči. Kapitán ale upadl do rukou krutých škrtičů a byl odvlečen do tajemného chrámu, kde se konaly obřady krve a smrti. Jen na krátkou chvíli uviděl svou dceru. Otče! Ado! Tremal Naikovi se naštěstí podařilo z člunu uprchnout. Jeho věrní muži byli poblíž, pomohli mu, a tak kapitán našel neočekávaného spojence. Tým vojákům, kteří přišli kapitána zachránit, nebyl schopen skrýt své překvapení. Uviděl ho živého ve společnosti Tremal Naika. Tremal Naik? Ten vrah je s vámi? Žádný vrah zachránil nám život. Vysvětlím vám to později. Škrtiči utekli. A zdálo se, že vše skončilo. Všichni se šťastně vraceli a odcházeli z temné, proradné džungle, říše divoké zvěře a bytostí ještě divočejších. Nazdar. Jsem rád, že vás vidím, pane majore. Děkuji vám, Ranby. Vracím se od generála a rád bych pozdravil kapitána McPhersona. Kapitán tady není, pane majore. Před několika dny se vydal s výpravou na sever. Už měl být vlastně zpátky a máme starost, proč se nevrací. Průzkum na Rajmangál? Ke škrtičům? Je zatím i něco víc. Zadrželi jsme muže Tremal Naika, který přišel z Rajmangalu. Říkal, že má zprávy o Adě, kapitánově dceři, která byla škrtiči unesena. A říkal, že zná tajné sídlo Suyodany krále. Báječný, fajn práce. Uvažme, že kapitán na věci pracoval jen měsíc. Ale 7 dní o něm nemáme žádné zprávy. Nepůjdete dovnitř, je tam lépe. Děkuji, Ranby. A jak kapitán odcestoval? Na člunu se seržantem, četou vojáků a několika indickými veslaři. Přistává člun! Pojďte se podívat! Konečně.
Ten pro vás přivažte tady. Vezměte ho na břeh. Dobře to uvažte. Pospěšte si. Rychle. Ty pokračuj. Trmalnajku. Sulim. Uvěznili tě. Proč? Neboj se, osvobodí mě. Kamamury. Kamamury. Proč nemluvíš? Kamamury. Se zajatci nesmí nikdo mluvit. Běžte. Jste zdrav. Kde je kapitán McPherson? Zde jsou jeho věci. Kapitán McPherson byl zabit. Hlídejte dobře vězně. Kamamury, proč se na mě nedíváš? Co mu udělali? Božák. Můžete odejít. Zabili ho. Měl moc smutný konec. U hrobu jsem přísahal, že ho pomstím. Přiveďte zajatce. Cítím za vše zodpovědnost. Já jsem doporučil kapitánovi tu jeho výpravu. Netušil jsem to. Vedu zajatce k výslechu. Jak zemřel? Uštkl ho velký škorpion. Škorpion. Ušknutí škorpiona zabíjí. Ale to není případ kapitána. Pořád jen lžou. Říkám vám pravdu. Myslíte si, že jsme hlupáci? Jen jedno v místě. Byl zvěrsky zavražděn. Kdo ho zabil? Sujodano. Ten škrtič? Jak se mu dostal do rukou? To je to, co chceme zjistit. Nevrátím se do Bampapuru, dokud nezjistím pravdu. Vyprávíte mi vše od začátku, seržante. Posaďte se. Už před 7 dny se tady ten divoch pokusil zabít kapitána. Zatkli jsme ho, uvrhli do vězení a podáváním drogy pravdy donutili, aby nám řekl všechno, co ví o kapitánově dceři, Adě. Týžden jel s námi na Rajmangal. Našli jsme tam dívku. Osvobodili jsme ji. A vydali se na dlouhou a nebezpečnou cestu džunglí. Byli jsme už daleko od chrámu. A zdálo se, že škrtiči zmizeli. Všude okolo nás byl klid a mír. Můžeme-li něco takového říct o džungli. Pak jsme najednou zaslechli zvuk proklaté ramsingy. Rádi bychom přidali do kroku, ale byli jsme všichni strašně unaveni. Navzájem jsme si dodávali odvahu. Už nemůžu. Je to ještě daleko. Ne, drahá. Důvěřuj mi. Už tam budeme. Budeme pak jenom spolu. Když otec dovolí? Seržante, dostaneme se dolů ke člunům včas? Když nepřijdou škrtiči, nejsme schopni se ubránit s tak málo muži. Držte se pohromadě. Jestli se dostaneme znovu do rukou škrtičům, tak z toho určitě živy nevyvázneme. Počkejte! Dorma, pojď sem! Nestřílejte! Dorma? Kde je Abdul? Kde je? Zautočili škrtiči. Dorma nás osvobodil. Ten tygr zachránil nás. Vychovali jsme ho. Pospěšme si. Musíme být u člunu před setměním. Dáli Bůh, už nikdy víc neuslyšíš o Sujodanovi a bohyni Kálí. Ochrání nás! Kupředu! Tak pojďme.
Ado, už tam budeme, vydrž ještě. Pomohu jí. Škrtiči. Jdou po nás. Rozdělíme se do dvou skupin. My půjdeme směrem k močálu. Dostaneme ji na člun. Zadržte je. Nemáme na vybranou. Je to rozumné rozdělit se právě teď? Ano, je. Tři půjdou se mnou a vy budete bojovat, abychom získali čas. Pak se stáhnete k řece. Udělám to. Výborně. Pospěšte si, útočí! Dorma a já zůstaneme s nimi. Připravte se! Střílejte! Pálte! Podařilo se odrazit útok. Bylo to obtížné. S raněnými jsme se vydali k řece. Dorazili jsme v noci. Na člunu nečekali ani náš kapitán, ani Ada. Jak je s hlavou? Už lépe, pane. Stráže! Ano, pane? Co se to děje? Dorazili Philly s Taylorem. Philly! Taylore! Konečně. Už jsme si mysleli, že došlo k nejhoršímu. Odřízli nás od ostatních. Vy nejste všichni? Nejsme, pane. Kde je kapitán a jeho dcera? Oni nejsou tady? Ne, nejsou. Byli s vámi, proč jste je opustili? Škrtiči zranili kapitána. Tremal Nike odvedl Adu pryč. Tremal Nike, tušil jsem to. Šli jsme za nimi. Mysleli jsme, že jsou tady. Padli do Suranových rukou. Co se vlastně stalo? Kapitána nečekejme. Vyrazíme za Úsvitu. Vrátíme se do Bambapuru pro posily. Tremal Nike a Sujoda na draze zaplatí. Kapitán i slečna zmizeli. Zůstalo jen tohle. V noci to škrtiči hodili na palubu. Kdy jste naposledy viděl kapitána? V chrámu. Když umíral. Jak se po svém útěku dostal do chrámu? Jen jsme se trochu vzdálili od ostatních. Obklíčili nás a dostali do léčky. Naši po nich stříleli. Snažili jsme se udržet tempo. Je to ještě daleko. Řeka je už blízko. Abdule, zavolej Dormu! Zachraňte se! Otče. Chystají se znovu zaútočit, pojďme. Doveď jí do člunu. Zachraň jí. Odvahu, spolehněte se. Past na tygry. Bolí to hodně. Ne, neboj se. A... Co dělat? Ani Dorma by nevyskočila. Podívejte!
tajný podzemní vchod. Je to naše jediná naděje. Vzdej se, Tremalnajku. Jste v mých rukách, kapitáne. Jsem rád, že je tu i Ada. Odveďte je i hned k bohyni do chrámu. Kálí je ráda uvidí. O božská Kálí, škrtiči tvé děti ti přivádějí bezbožná stvoření, aby se utišil tvůj hněv. Nabízejí je jako oběti tvé pomstě. Bílá Vana zůstane tvou otrokyní. Tremalnajk a anglický kapitán budou řádně potrestáni. O božská Kálí, přijmi tyto oběti jako úlitbu za urážky, jichž se proti tobě dopustili. Skončíte stejně. Skutečně? Vrahu. Přemýšlej raději o smrti. Rozvažte mě a já vám ukážu. Draze za to zaplatíte. Angličané vás vyhladí. Nikdo nevyhladí Kálínu víru. Předvídal jsem Angličanův konec. Nezapomeň. Tremalnajku, pro tebe mám ještě něco jiného. Speciální. Vidíš ho? To je obří škorpion. Po jeho bodnutí ztratíš paměť. Nevzpomeneš si ani na své jméno. Zbude po tobě jenom tělo bez duše. Nikdo tě už nebude mít rád. Nikdo. Tak se nám podařilo uniknout. Prošli jsme džunglí, vyhýbali se stezkám a ukrývali se. Doufali jsme, že škrtiči ztratí naši stopu.
Za Úsvitu jsme konečně dorazili k řece. Seržante! Seržante! Vyhlašte poplach! Jsou tu škrtiči! Rychle! Pospěšte si! Vojáci na místa! Válte! Zabíhejte škrtiče! Míste dobře! Dostaňte ho! Stílejte! Plavali jsme s Kamamurým ke člunu. Viděl jsem, jak se kryjí a jak vytahují plachty. Bál jsem se, že se k ním nedostaneme včas. Byl jsem velmi unavený. Vlekl jsem svého přítele. Snažil jsem se dostat k seržantovi a jeho lidem za každou cenu, aby mi pomohli osvobodit Adu. Nenapadlo mě, že budu obviněn jako zrádce. Říkal jsem to seržantovi. Nechce mi věřit. Zkusili jsme všechno, abychom zachránili kapitánův život. Pravda je, že jste usiloval o kapitánův život. Přímo tady. Přiznal se, že ho poslal Suyodana. Dohodli jsme se. Vysvětlete to. Chtěl jsem zachránit panu bohyně Kálí. Přivést kapitána k Suyodanovi. Divný příběh lásky. Za krásnou dívku dát vrahovi otce. Tehdy jsem ještě nevěděl, že je to její otec. Od kdy to víte? Když ho zajali škrtiči. Tak jsem ho zachránil. Džungli nás všechny zmasakrovali. To je lež. Ticho! Seržantova tvrzení mohou potvrdit vojáci. To, co říkáte, je směšné. Musíte mi věřit, jinak Ada zemře. My ji zachráníme. Zavolejte strážné. Prozatím budete vykonávat nucené práce do vynesení rozsudku. Odveďte je a zdvojnásobte stráže. Jsou to vrazi. Spojenci těch škrtičů. Rozdrtíme je jako kobry. Zajdu hned pro posily. Nikdo nezůstane naživu. Z celého Rajmangálu. Kam vás vedou? Na nucené práce. Co jste udělali? Obvinili nás z vraždy. Z vraždy? Kdo? Major Kennedy. Co jste provedli? Kamamury, proč nemluvíš? Říkali jste do tábora? Běžte, Trič, běžte! Nás nevidí. Slíbila jsem, že přijdu. Máte možnost utéct. Najděte vězně Hinga. Řekněte mu, viděl jsem gangu. Rozumíte? Viděl jsem gangu. Viděl jsem gangu. Pozor. Do práce! Je tady ještě někdo, kdo má žízeň?
Je tu dost vody pro všecky. Jen si řekněte. Máme jenom práce. Ty tam, co sedíš? Pohni se, nebo poznáš, jak chutná bič. Máme jenom práce. Pohni sebou. Viděl jsem Gangu. Ty bys rád viděl Gangu? Určitě. Mám tam mnoho přátel. Vidíš to? Ano. Až se odtud dostaneme, budeš muset slíbit, že budeš jedním z nás. A Kamamuri? Sulima se o něho postará. Dohodnuto. Sebou. Ničeho si nevšimej. Pokračuj v práci. Dávej pozor na bundu. Postarej o moje. Dělej! Není to! Do práce! No tak, jenoši, hýbejte se! Všechno je připraveno, v lese máte šaty, o bundu se postarám. Už zase? Mazej odsud! Ty prase! Ty špinavá otrokyně! Suleba, počkej ji! Dremal Najku! Šaty! A Kamamuri? Není schopen přemýšlet, zachraň se sám! Osvobodíme ho tedy později. Ada nám pomůže. Ada? Kapitánova dcera. A kde je teď? V Raimangalu. Oni tě ale zabijí. Hinga pomůže. Utíkejme, strážní! Rychle, člun je připraven. Tremal Najku. Tady je tvá zbraň. Suyodana ti odpustil. Sulimo, tento náramek tě zasvěcuje bohyni Kálí. Nyní jsi ve službách bohyně. Pojď se mnou. Kam? K ženám škrtičů. Musíš se naučit rituály. Patřím Kamamurimu. Teď patříš Kálí. Jenom jí. Nechce být s vašimi ženami. Tak se musí stát. Pojď. To ty ji chceš. Bude tady. Ty škrtiče neznáš, Tremal Najku? Tak si to přeji. Toto je tvůj dík, že jsem ti pomohl. Vím, proč to udělal. Musíme osvobodit Adu. Pojď! Kde je bílá dívka? Mluv, nebo tě zabiju! Ado! Ado! Tremal Najku, jsi to ty? Přišel jsem tě odvést. Jak se sem dostal? Pomohla mi Sulima. Nesmíme ztrácet čas. Musíme odtud.
Škrtiči! Za mnou! Pospěšte si. Drž. Spěchejte, rychle přes řeku. Bez tebe nepůjdeme. Dělejte, co vám říkám, půjdu za vámi. Nastup. Co s ním udělají? Umučí ho Solimho, musíme ho zachránit. Půjdeme za majorem Kennedy. Rychle, pospěšme si. Pane majore, přišla depeše. Ukažte mu, kde si odpočine. Dejte mu najíst a postarejte se mu o koně. Děkuji. Podle rozkazu. Přišli dobré zprávy. Skutečně jsou dobré. Zastavili se, aby si odpočinuli. To je půl dne cesty odtud. Vyrazíme zítra. Co se děje? Vraťte se, nepřekážejte. Vraťte se, běžte pryč. Nepřekážejte, pryč. Pane majore, dcera kapitána uprchla z Rajmangalu. Ada? Posaďte se. Neviděl jsem vás od doby, kdy jste byla dítě. Nedoufal jsem, že vás uvidím. Vodu. Vezměte si. Kde našel? Indové je objevili za vesnicí. Leželi tam v bezvědomí. Tremalnight nás osvobodil a vyvedl do bezpečí. Tremalnight? Ano, Tremalnight a Kamamury jsou nevinní. Je to tak. Tenkrát chtěl zachránit otce a teď zachránil mě. Kde je teď? Zajali ho škrtiči, ale on je odvedl z naší stopy. Zachraňte ho, majore. Slyšíte? Tak nám tedy říkal pravdu. Ta historka se škorpionem nezní pravdivě. Je mi líto, ale bylo to tak. Je to tak. Suyodana zabil mého otce. Odsoudil k smrti i Tremalnajka, ale škorpion místo něho uštkl Kamamuriho. Oba dva jsou nevinní. Vojáci přijdou v noci. Ráno vyrazíme do Rajmangalu. Zítra bude pozdě. Zabijí ho.
Nečekejme. Musíme jít hned. Neváhejte. Prosím vás. Oba budou obětováni v chrámu. Majore, pojďme hned. Nemůžete, jste vyčerpaná. Nemyslete na mě. Odpočinu si v člunu. Myslím jen na něj. Snažil se mě zachránit i život mého otce. Nechci, aby zemřel. Prosím vás. Dost. Poručíku, připravte hlídku. V Aurelu osvobodíme Kamamurio. Clerici, shromážděte muže a počkejte na nás u člunu. Vylodíme se na ostrově a zaútočíme v plné síle. Připravte vojáky. Nesmíme ztrácet čas. Osvobodíme je. Sulimo, jsou tu s Kamamurim. Kamamuri, konečně jsi tady. Jsi volný. Promluv na mě. Co je s tebou? Ranby, odjíždíme. Nestrácíme čas. Připravit. Schováte se v podpalubí, jasné? Zůstanou jen Indové. Škrtěči nás nesmí vidět. Ano. Sulimo. Kamamuri. Je v pořádku. Kamamuri. Pane majore, pojďte se podívat. Váš lék ho uzdravil. Díky bohu. Teď nás povede. Kamamuri, Tremalnajk je v nebezpečí. Sujdana ho uvěznil. Musíme jít na Raimangal. Tremalnajk? Musíme mu pomoci, nebo ho zabijí. Tremalnajk je v nebezpečí. Pomůžeme mu, tak. Blížíme se k Raimangalu. Kamamuri, drahý. Raimangal, ostrov zatracení. Máme spolu nevyřízené účty. Vidím jasně, jako by byl den. Myslím, že vyhrajeme. Zakotvíme. V té zátoce. Počkáme tam, až dorazí seržant Klerič. Co je to? Ado, co se děje? Signál škrtičů. Je úplněk. Co to znamená? Úplněk je posvátným dnem bohyně Kálí. O půlnoci začínají oběti. Signálem zahajují obřady. Zveďte kurz. Přímo na ostrov. Pohněte. Několik nás půjde na průzkum. Počkáte na posily. Zaútočíte společně. Jak vás ale najdeme, pane? Seržant zná ostrov velmi dobře. Ať nás počká poblíž chrámu. Všechno připravte.
Zasloupí, rychle! Majore, kde je Tremal Naik? Bože, co je to za signály? To je špatné znamení. Major byl neopatrný. Thank you.
rychle! Rychle, pojďte ven! Ve pasti. Není to jiný východ. Pojďme tudy. Pojďme. Zpátky. Pojďte, ještě jednou. To nemá cenu, je s námi konec. Vydržte. Určitě nás zachrání. Prostě. Musíme je zachránit. Vy tady, udělejte to. Kleriči, už to nevydržíme. Rychle, pospěšte si, vojáci. Máme málo času. Silněji do toho! Ještě jednou! No konečně! Pane majore, jak je vám? Dorazili jste právě včas. Jak vypadá situace? Chvílíme, jak to jen jde, ale útočí stále znovu. Krtiči! Připravte se!
Tady je Suyodana. Nechte ho mě. Schovejte se! Jsme se u vás. Klerič a vojáci na nás čekají u Paliana. Tamhle. Můžeme tam? Pojďte. Napijte se. Ado, kde je major Kennedy a Tremal Nike? Oni nejsou s vámi? Pojďte, vojáci, musíme je najít. Tremal, Nike!